Hezky, no vidíš. Co ty housle? No vidíš? No proč je takhle stavíš? Vidíš, co dělají ty housle? To je rekvizita, pojď to dát na stůl, neboj se, pojď, dej to na stůl, pojď. Hezky to otevři, podívej se, 30 let hraješ. Na housle, prodej to, teď je to hezký, krásný nástroj. No, jak ty máš zavřený už 30 let, otevřela jsi to vůbec někdy? No, neuvěřitelný tohle, to taky hraje ta rekvizita, rozumíš, kompozice, to všechno krásně, pojď a najednou s těmi houslím, brkni si. Brnkni, přijdeš, ahoj a brnkni, no vidíš, no. Když se nebrnknu já, tak aspoň ty, no. Tak pojď, no, hezky, tak, pojď. Neboj se, já vím, no tak já vím, já na tebe nechci křičet, no. Máš volno, máš to výborné kůkadlo, no, pak pojď. Musím ti něco říct. No, ježiš, ale Naďo, musím ti něco říct, nebo takhle, jako musím něco říct, no tak normálně, jdi proti tomu, to nejsou kuřátka, Naďo. No, jdi proti tomu, rozumíš, no, musím ti něco říct, ale nech si tam tajemství, jo. Ty už to říkáš jako tragédie, to už ne, to rozumíš, to musíš zvonit, jo. Musím ti něco říct a tady to na vrchu, rozumíš, nikdo nic nepozná. Tady jo, tady to vře, tady jo, rozumíš, jo, 30 let tam vře, ale tady ne. Pojď ještě, no já vím, no, pojď. Musím ti něco říct. Výborně, hezký, pojď dál, pojď. Světlo, počkej, světlo. Drž si světlo, hezký, pojď, zkusit hlavínku takhle do světla. No vidíš, no, pojď, no. Je to vážný. No výborně, no. Je to moc tlustý. No. Jemně, rozumíš, je to vážný, zase, ten vrch, nech to, no. Je to vážný. No, zase, to je moc už zase, no. Tak jsi spadla zase, pojď, už zase padá zemen, pojď. Čekám dítě. No, výborně, no vidíš, no. Co to máš na tom obličeji zase, ukáž, počkej, to světlo, se leskneš, nebo co? Já nevím, co to je za make-up tohleto? No, co je tohleto tady, jak se to máš? Aha, no, dobře, já jsem zapomněl, no vidíš. Tak jo, tak pojď, no, čekám dítě, no vidíš, ale čekám dítě, no to je situace jako horom, čekám dítě, ty to říkáš, jak kdybyste čekala dítě každý den, no, to je krásný, to je přece radost, ne? No. Ale ne s tebou. No ale to je situace tohle, vidíš to, ale nech si tam, prosím tě, je to promiň, já vím, máš volno, no, pojď ještě jenom, nech si tam esíčka, jo, to hraje, no, a najednou to bude vonět, jo, to jsou, jo, ty fiňáry, potom takový, hele, nech si to, jo, a prosím tě, řekni mi to dozad, jo, ale ne s tebou, mě to, jo. Ale ne s tebou. Výborně, to mě zachytlo do těch zad, rozumíš, jo, ale ty to furt drž, jo, dole, jo, nahoře furt klidná tvář, rozumíš, a teď, moment, já se zeptám s kým, že jo, ale počkej, najedu si, jo, já si najedu, jo, moment, počkej, nebo tady pocať, nebo tady pocať, je to nádher. No to je ohromný. Jsi byla u holiče? No, pojď. Pojď ještě jednou, já si najedu. Pojď tady pocať, pojď. Najedu si, pojď, klid, no tak neboj se, no tak nesměj se, jo. Pozor, pojde to detail, pojď, šup a jedeme. Počkej si, až najedu. Jo, počkáš si, tak pozor, najíždím. S Jiřím Kornem. No výborně. Stop. Výborně. Bezvadný. Hezky tohle, vidíš? To, najednou to máš štávu a bezvadný. Napětí, tak fajn. Dej si pauzu. Cože? To mi říkáš normálně jen tak, jako s Jiřím Kornem, jako... Jirko. Tady v té rozehrané partě, ty. Oldo, mě to taky překvapilo. Naďo. Seš si jistá? Jirko, já to mám přesně spočítaný. No tak to bych ty počty viděl teda rád. No ale dobře. Bylo to přesně 21. října, když jsem měla 3. hodinu na housle. Přišla jsem, otevřela jsem futrál a on hned spustil. Jste připravena, slečno? Ano, maestro. Soustřeďte se. Uvolnit a něžně. Tak jsem se uvolnila. To znám. To nešťastné fis. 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 Nezývat mi tu. Já jsem tak unavená. Fis. G-A-H. Nejste bez citu. Výborně. Váš talent je protkán i váš. Hraje, vršek hraje. Výborně. To už je moc. Zní teď ve mně ozvěnou. Jirko, tak rozsvětlo. Cítím duši zpřízněnou. Jste prudká, jste sladká, jste zvláštní.
žár i mráz, decrescendo, prosím vás, dolce, vibrato. Je vibrátor. Krásné, jak sám bych to hrál. Ale to je rozkus. Skvěle. Tak přijdete zase pozítří, slečno. Přebírej. To je pro tebe. Tak Jdu, počkej. ve středu. Naléhala. Ne, maestro. Moc naléhá. Ale proč? Chcete snad zahodit svůj talent? Ne, maestro. Tak proč? Proč nepřijdete? Protože To je ono. už od vás nikdy neodejdu. Úžasný děti. Udělali jste mi velikou radost. Velikou radost. Krásný to bylo, krásný. Výborně. Hezký. Tak, můžete jít. A teď přichází moje chvíle.